jsme si uvědomili teďko při téhle práci, že vlastně v tuto chvíli nás od listopadu 89 dělí stejná časová prodleva, jako nás v roce 89 dělila od srpna 68, což jsme vnímali jako nesmírně dávnou, ponurou historii, která traumatizovala naše rodiče. My ji chápeme, ale vlastně je to jakási dávná dějinná událost. Nevím, jako kdo my. Ne, jestli mě něco mrzí, tam si myslím, že jsme prohráli, tak že to nevědomí, který mezi mladýma lidma vládne, tak je daný zejména díky té tlusté čáře, kterou tady namaloval pan Klaus, ale včetně Václava Havla prostě se na tom podílel a velkou měrou. Jsem dělal stávku a účastnil jsem se převratu, protože jsem měl nějaký ideály. A protože jsem myslel, že končí jeden nemravný, nelidský, zločinný režim a že prostě k tomu konci musí přijít zúčtování a potrestání viníků a prostě musí přijít katarze a oni se musíme přičinit. A věřil jsem a doufal, že to budou ty elity, které pro nás reprezentoval Havel. A podle litéry paragraf Šabla teď dumej o právu Havlíčku Havla. A podle litéry paragraf Šabla teď dumej o právu Havlíčku Havla. Trochu si je popletl, řídil se s zákonem, co platí nad lidmi a také nad pánem. Pán se však urazil, jaké pak zákony, on přece nejlíp ví, kdo má být poslušný. A podle litéry... Tohle všechno se nestalo, tohle všechno mě trvalo skoro 19 let, než jsem pochopil. Přesto si myslím, že to nebylo marný. Přesto bych do toho šel znova. A myslím si, že tohle to bychom měli v sobě nést. Ten pocit, se kterým jsme šli do toho převratu, jeho součástí je i ta deziluze, ale ta by na nás neměla působit demotivačně, ale naopak motivačně. Čepice. Já říkám, že lepče vyzve všichni. To je takový parchanti. Myslíš si, že pro člověka, který neprošel takovouhle zkušeností, jako třeba byl ten náš listopad 89, že to je přenositelný, že to je vysvětlitelný, nebo čím to pro tebe bylo, když se takhle jakoby ohlídneš, jedinečný? Je ten listopad vůbec přenositelný? Já myslím, že bohužel není přenositelný, není vysvětlitelný ani ten socialismus. Tedy ani to, co předcházelo. A to si pamatuju jakoby z mnoha hovorů s novinářema, který teda vedl táta, já jsem jenom poslouchal ze západu předtím. Aha, když jezdili ještě co by za disidentem a ptali se ho. Jo, když se ho ptali jako co je tady za největší problém. Ten problém přece nebyl ten, že by nás stříleli, nebo jako těch zavřených bylo relativně, akorát ta země byla absolutně udušena. Jo, jako platilo to, co si ten den myslí Rudé právo. A
a účast na, na listopadu a na revoluci, no tak to je přece jako vždycky vrchol lidského života, který můžeš popsat nějakýma slovama, ale tu atmosféru, tu nikdy už, tu nikdy nikomu nesprostředkuješ, jo. To já myslím, že ani geniální režisér nenatočí, jako. Když jsem to oběhl těma uličkama, protože všude to bylo zašpérovaný, jo, tak v podstatě už ty těžkohoděnci se dali do pochodu. Hmm. Takže já jsem nedostal nakládačku, díval jsem se na to z nějakého koše a viděl jsem tu hrůzu jakoby zvenčí. Dav, jak se stlačovala, tak vznikla panika, lidi křičeli, že jo, teď se to jako smíkalo doprava, doleva, teď lidi po sobě šlapali a roztrhlená se spolužákama a já mě prostě v tom davu mě zuli botu. A říkala jsem se, a dost, jako teď to začne být nepříjemný, tak jsem se byla docela vepředu, já nevím, říká nějaká sedmá řada, jako já jsem právě šla k těm štítům a říkám, hele, postane, že jo, a oni říkali, no nepustíme, přišla si, tak budeš bita. No a slyšel tu nějaký velitel a prostě si tam takhle šáhl, vytáhl si mě ven a zahákl si mě a vyvedl mě přes to už vyklizené prostranství, kde bylo naseto prostě různých bot a baťušků a i spodní prádlo tam bylo opravdu. Já jsem se divila, protože jsem měla oblečení a bylo zima, říká, jako koho tam svíkali. A moc jsem o tom nepřemýšlela, ale vím, že jsme šli, on mě vzal jako na chodník, na ten pravej, směrem k Máji, a šli jsme kolem těla, který bylo zabalený ve vlajce. Jsem si říkala, fíha, jako, kde se to tady vzalo tak rychle. Ale bylo tam prostě tělo zabalené ve vlajce a leželo u té čajovny, nebo ty kavárny, co tam dneska je, kde se prodává ten čaj. No a mě odvedl za roh k Máji a k metru a řekla, zdrhej, už se nevracím. Tak jsem šla na posodu. To se mu asi líbilo. Hele, nevím prostě. Možná si myslím, že jsem cizinka, že by měl nějaký průšvih, jo? Protože tam bylo pár tmavých studentů tenkrát na těch vysokých školách, to byly sami zahraniční socialistický příslušníci, že jo, Kubánci a podobně, tak si možná myslela, hele, když zbijem Kubánku, bude průšvih, jo. Tak mě vyved. Já si to myslím, že to bylo spíš tak. Prostě spousta těch procesů běží. Ale proč tam teda nasadili to komando, ty paragány, kteří teprve tam udělali ten masakr? Není vyloučeno, že to byl nějaký vnitřní mocenský boj ve straně, že to byla snaha jakoby některé znemožnit a některé. To každopádně si myslím, že se jim to pak úplně vymklo z rukou, jako zaplať pambu za ty dary. Jedna věc, ty jsi hovořil o tom prvním prohlášení, které se psalo. Vzpomeneš si na ty body? Ne. Já myslím, že tam bylo vyšetřování 17. Určitě, vyšetření listopadu. 17. listopadu, svoboda akademické půdy. Článek 4 tam ještě nebyl asi. Tam právě docházelo k postupnému stupňování. No jasně, zde ze začátku nikdo neměl odvahu říct komunisti, odstupte. Připojujeme se k výzvě studentů ze dne 18.11.89, ve které vyslovují požadavek na vytvoření zvláštní vládní komise, která vyšetří tento brutální zákrok. Jejich požadavek plně podporujeme a obracíme se na všechna československá divadla. Vyzýváme vás,
abychom se připojili k týdenní protestní stávce studentů tím, že v tyto dny místo naplánovaných představení přečteme naše stanovisko k těmto událostem a nabídneme divadelní prostory k široké veřejné diskuzi. Milí diváci, kráčím Vlašskou ulicí na pražské Malé Straně, a to z toho důvodu, že tady za rohem sídlí Ústav pro soudobé dějiny. Pracuje tam Mirek Vaněk, jinak spoluautor knihy 100 studentských revolucí, která obsahuje přímá svědectví studentů a byla vydána k 10. výročí listopadu 89. Co je, prosím tě, tamhle ta role? No, to tady mám jednu vzácnou relikvii. To takhle, to je právě, jak vzpomínáme na ty studenty, tak ta knížka, takže to je podklad té knížky. No, větší celé. No, tak to ukážu. To je moje 3 roky života, 4. Jo, tak tady jsme prostě měli ty lidi a tady je to, co jsem popisoval, ty školy, takže vlastně ty školy se kryly s těma vlastně tenkrát krajskýma městama, že jo, někde jinde. Takže vy jste si, koukám, vlastně na tu evidenci studentů udělali v tom roce 99 speciální počítačový program. No, to je takový speciální, no. Na zeď. Já s těma pastelkama, mě to jde líp. A jestli chceš jako ty fotky, jo? No, jasně. Tak to by tam asi měli. Teď na rektorátu, tam člověk, co šel kolem nás, tak kancléř, takže už nás stejně tak viděl, skvělý. Tak už to tam říká, že se tu něco děje. Tak jo? Skvělý, skvělý. Aspoň se podíváte, tady je to luxus, jako. Jo. Je to strašně pěkný. Tady třeba je vidět, jako jak se vytvářely ty plakáty, jo? Takže to bylo hodně holky z výtvarky a z těchto uměleckých oborů nejčastěji, ale samozřejmě to bylo na dobrovolnosti, takže potom prostě chystali obrovské množství plakátů, které se buď vylepovaly potom v Olomouci, anebo zase tam byla jedna taková takzvaná výjezdová sekce, která objížděla tady okolní region, ale často zajížděla, zvlášť třeba v těch prvních dnech, až do Ostravy. Stojíme teď tady před místem Ostravské univerzity, kde si ve 4. patře fungoval jako šéf studentského stávkového výboru. Pro mě to byla samozřejmě obrovská úleva. Já jsem v té době pocitoval obrovskou beznaděj, úvahy o emigraci nebo o tom, co si počít se životem v tom stávajícím systému, byly opravdu bezvýchodné. Takže pro mě to byla restaurace, nikoli v revoluce, ale restaurace normálních poměrů. Znovu oživení naděje. Kde je tvůj humor? Asi na tom papíře. Ostravě to bylo asi trošku složitější. Zaprvé jsme měli trošku strach, co na to zdejší horníci a dělníci řeknou. Ale tady jsme se velmi mýlili v našich úvahách, že jsou to lidé, kteří spíše s tím režimem žijí ve shodě. Naopak po prvních manifestacích na náměstích tehdy lidových milicí ten projev byl velmi spontánní a opravdu široký. Oni byli taky naštvaní. Mě to netušili, protože... Oni byli nasraní. A to dost značně. Takže i při té manifestaci se povedlo udělat to, že když tam vyšla paní Dolores Šavrdová, manželka zdejšího disidenta a chartisty, a řekla, že je potřeba osvobodit manžela z vězení, tak dav vytáhl opravdu směrem. Jak na Bastilu. Přesně tak. Koupili jsme si vlak
celý vlak, ale ten jsme teda domlouvali my tady, nevím, jestli Ostrava ještě někdo, ale ten jsme, my jsme zaplatili celý vlak a pak asi ještě 9 autobusů, protože jsme se ani do toho vlaku nevešli a v podstatě nějaká tisícovka lidí z Olomouce přijela takhle do Prahy. Takže tamhle, kde je ta cedule pronájem, tak tam bylo řečniště těch listopadových manifestací a tady kdysi byla ošklivá fontána a nějaké trávníky a tady se vždycky scházeli lidé, odsud se vlastně to náměstí začalo postupně plnit. Mělo dojít ke krve prolití, měli někde ty informace a my jsme opravdu jednu noc byli hodně vystrašení, protože jsme svolali manifestaci na čtvrtek a ve středu večer začaly autobusy svážet milicionáře právě do tělocvičny na Hladnově. A později večer se objevily informace, že jsou jim rozdávány zbraně s ostrými náboji. A pak přišly další signály a učitelé, kteří řekli, že další den má dojít k provokaci, ke střelbě. A Ostrava jako předpokládané centrum nějakých stalinistů by mohla spustit něco jako kontrarevoluci. My jsme ten stávkový výbor z Damu, pokud se správně pamatuju, dokonce dvakrát evakuovali, když jsme dostali informaci, že se tam blíží tanky někde po nábřeží, takže jsme vybíhali s psacími stroji a různými letáky, ale naštěstí se nic z toho nestalo, ale určitě bychom věřili téměř čemukoliv. Já jsem slyšel, že jak byly ty výjezdy studentek tady z filozofie, takže jedna snad dokonce, jaký napadly ty lidové milice, potratila, to byla fáma, nebo se to opravdu stalo? Ne, nebyla to fáma, stalo se to. To se opravdu stalo? To se opravdu stalo. My jsme byli natolik blbí, pak jsme tu chybu opakovali ještě několikrát, bohužel, že jsme někdy poslali třeba jenom 3 holky. Jo? Jedna holka řídila, jedna nosila noviny a jedna s nima šla. Nebyli nikdy 2 lidi, byli 3, ale stejně to byly jenom holky. A jednu blondýnku, nechce se mi o tom mluvit do detailů, prostě na jedný tý závoře nějaký milicionář kopnul do břicha a ona potratila. Smekám před těmi studenty v tom, že o tom se můžeme bavit, co všechno to přineslo a jak které byly hrdiní nebo nehrdiní, ale smekám před tím, že prostě v tu dobu sázeli svoje místa, svoje školy, já neříkám, že by byly zavíraní, ale svoji kariéru určitě. A nevěřím, že všichni věděli, jak to dopadne, myslím si opak, že je pravdou. Ale v té době v tom patos nebyl, byla v tom opravdu věcnost, opravdu dělnost. Jenom ještě pojďme si říct, ať přece jenom připomeneme vlastně někomu, kdo by třeba úplně nechápal to dění tehdy. Co bylo hlavním smyslem? Smyslem bylo rozšířit informace o stávce, smyslem bylo vyjíždět do republiky, kopírovat prohlášení, kopírovat videozáznamy ze zásahu. Povězte, co bylo hlavním smyslem? Smysl byl úplně jednoznačný, to byly 2 věci, to byla demokracie a svoboda. A myslím, že v té době jsme tu svobodu měli trošičku posunutou, ale měli jsme vnitřní odpovědnost, ale byla to demokracie. My jsme chtěli změnu, my jsme dělali politiku, my jsme chtěli demokratickou vládu, demokratického prezidenta, demokratické volby. Tak samozřejmě chvíle, kdy padá ústřední výbor Jakešův v pátek 24. listopadu 89 večerní zprávy a je vidět, jak to jedno jméno za druhým mizí, tak to byla veliká euforie. To bylo jasný, že v té chvíli se změnil ten poměr sil a energie, že od té chvíli vlastně oni už začnou ustupovat a taky skutečně jenom ustupovali, až bych řekl, že utíkali. Pan Alexander Dubček. Já vás zvalím. Zástupce studentů Igor Paul. A pokud jsem se vyjadřil, tak se vyjadřím podpory občanských iniciativ, které aj vyjadřím svoji prehlášku. Promluvil Miloš Jakeš. Který sdělil, že všichni členové předsednictva UVKSČ a sekretariátu UVKSČ dávají své funkce k dispozici.
pamatuješ, jak nás jako vozili zadarmo taxikáři. To je nemyslitelná věc, jako v jakýkoliv jiným čase. Protože jakoby všichni měli pocit, že chtějí nějakým drobným svým způsobem přispět. Jo. A v tomhle směru si fakt myslím, že to je jedno z nejpodstatnějších období posledních staletí. Sešla s tou svojí ztracenou botou, jo. Bylo legrační. Já jsem šla vypovídat na studentskou vyšetřovací komisi 17. listopadu. Právě o tom těle, já jsem tak chtěla popovídat a tak. A když jsem jim podala tu výpověď, tak mu to napsali. A pak říkali, jo, tamhle ve skříni máme jako pytel s věcma. To jsme pozbírali na Národní, tak mi to vysypali. Já jsem tam našla tu botu. Jsem s tím ještě chodila ještě několik let. Jo, za socialismu to byl pořádek. A tady kdo je tenhle ten pán vlasatej, vousatej v tom šátku Jásiro Arafatovským? Nepoznáváte ho? Já se bojím, že je to Ivan Langer. No, já si myslím, že je to Ivan Langer. Já ho pak mám ještě někde s kravatou, to už je jako jej, no. Tak to byl tenkrát revolucionář, tuším v Olomouci nebo kde. Jo, v Olomouci, jo. Vybaví se ti nějaká konkrétní vzpomínka, situace, událost, kterou máš jako takový imprint té revoluce, toho děje, někdy, kdy jsi pocítil nějakou speciální radost nebo nějaký... Dvě. Dvě. A u obou mrazí. První byla při jednom z happeningů, který jsme dělali, a to byla přesně ta forma, jako jak udržet bojovou morálku mužstva, jak se současně bavit a jak vtáhnout do toho lidi. Prostě happeningy, který jsme dělávali, jak se nám dařilo dobře v fúzovkách manipulovat lidma. A my jsme teď na sídlišti olomouckém. No, tak to je součást asi takového jakéhosi takové lokality, která tady byla vytvářena v 50. letech. A já jsem předpokládal, že se nebudu živit jako podnikání. Jo? Takže já jsem začal studovat po revoluci ještě politologii, evropská studia. Myslel jsem si, že prostě budu pracovat jaksi ve prospěch tohoto státu. Ale státním úředníkem jsem byl možná 3 měsíce. Poznal jsem, že bych musel čekat jako hodně dlouho, než by někdo vůbec začal poslouchat moje názory. Že jsem byl totální nula pro všechny, protože já jsem byl tak maximálně považovaný za toho studenta, který teda jako o sobě prohlašuje, možná, že má nějaké zásluhy, ale to vůbec nic neznamená, protože teď jsem najednou v praxi a budu pěkně sekat latinu. Určitě. Tadyhle je Martin Steiner no, to své dřívější revoluční podobě. To je vlastně, tady vidíte, tak to oni byli oba z Olomouce, no. No. Já nevím, jak spolu vychází dneska. Ale to no, tak každý je v jiném městě, okay. Takže dobře. Aha. Ivane, dovol mi osobní otázku, kdy jsi si v těch 19 letech nejvíce narazil nos? Jo. Čím, že nemám na mysli modulaci tvého čichového orgánu, no, ale tak jako, pouze... Jestli to je invektiva na můj dvakrát zlomený nos zházené, jo, tak to ještě ukážu takhle křivý prsty a ty byly jaký polámaný. Bojím se, já se strašně bojím toho, že začnu používat takový ten přiblblej newspeak politický a úřednický. Snad ne, doufám, že pořád ještě umím mluvit tak, aby rozuměl sám sobě, aby mi rozuměli lidi. A tohle je co? Kam míříme, Miládano? To je jeden z obchodů společnosti Sanu Babu, což je firma, kterou jsem se Šimonem Pánkem, kterým jsem se seznámila za revoluce, založila někdy v roce 91. Vy jste spolu ovšem nejen založili firmu. A my jsme se seznámili za revoluce a pak jsme spolu asi 4 roky žili. Žili jste spolu? Mm. A víš, já jsem na tohle úplně zapomněl, na tuhle etapu. To bylo důležitá etapa. A čemu, prosím tě, se Sanu Babu věnuje? Sanu Babu dováží věci z Indie a z Nepálu a pak je prodává. Tak půjdeme dovnitř? Zkusíme to.
Tohle je, Dano, teda tvoje hlavní obchodní aktivita? Ne, tak já jsem Sanu Bambu, jak jsem říkala, založila v roce 91, ale vedle toho jsem vždycky dělala strašnou spoustu jiných věcí. Nejdřív jsem pracovala v reklamní agentuře, potom v české a československé televizi ve zpravodajství, potom jsem 6 let řídila ekonomickou část zprávy majetku Karla Schwarzenberga, pak jsem byla chvíli konzultantkou. Ty jsi byla ministryně. Poslední 2 roky také. To je zajímavý. No, ale Sanu Babu fungovalo pořád. Pořád se rozvíjelo. Já vedu nevládní organizaci Člověk v tísni, což je nezisková nevládní organizace zaměřená na humanitární rozvojovou pomoc ve světě, podporu obrany lidských práv a vzniku demokracie nebo podpory růstu demokracie v nedemokratických zemích. Vypašujete vysílačky do Líbie? Ne, my nepašujeme vysílačky do Líbie. Ne, my pašujeme videokamery na Kubu nebo počítače do Barmy a podobně, ale ne vysílačky do Líbie. Ale do Líbie je taky něco. Ne. Kopírky. V Líbii jsme nikdy nepracovali. To nesmí říct. My tam jsme nikdy nepracovali v Líbii. Co vlastně děláš v současnosti? Já jsem přes novinařinu a přes různé nějaké peripetie skončil jako typograf. Takže dnes mám své vlastní studio a děláme designové návrhy. Tohle je Johanka, ta je nejstarší, tý bude 9, Jonáš, tomu už je 7, Apolenka, který bude 5 a Amálka, který budou 3. A kolik je Markovi? Markovi bude 40 za 14 dní. Ještě ti nebylo? Ještě mi nebylo, ale za chviličku. Páne. Milá Moniko Pajerová, jak to děláš, že máš pořád takovou vitalitu a pořád vypadáš jako Meryl Streep na prahu své herecké kariéry? To by bylo dobrý, že bych byla na prahu herecké kariéry. Já mám docela vážný zdravotní problémy. Jak to? No, s imunitou, protože prostě, kdybych to řekla stručně, 20 let jsem jenom pracovala, nejedla, pila kafe, ještě že teda nekouřím nebo nepiju alkohol, protože jinak by ze mě byla úplná troska. Ale vlastně já jsem 20 let se nezastavila. Takže já mám teď velký plán, jakože od příštího roku ještě trošku omezím tyhle ty aktivity, třeba tady v té nadaci a tak, a budu víc psát a budu víc se věnovat malému Tomíkovi, protože mám pocit, že těch 20 let mi uletělo jako v rychlíku prostě. A ty jsi si nabourala imunitní systém? No, já jsem byla 10 let v diplomacii, což je vlastně taková armáda. To je jako když jsi jako na vojně, ale pořád teda, jo. Nejdřív v Paříži a pak ve Štrasburku. Tam držíš noční služby, prostě je to fakt jako hrozně náročný i fyzicky. Pak jsem byla mluvčí ministerstva zahraničí a zrovna jsem chytla teda, že byl ministr Jan Kavan, což byla naprostá katastrofa. Takže to mě nervově totálně vyčerpalo. A než jsem našla sílu říct, tak tohle ne, já odcházím, tak mi to trvalo asi rok. Skříně jsou plné tisků. Všech těch, který prochází tou sněmovnou, ty návrhy zákonů a stanoviska vlády. A mám tady televizi, která má ten důležitý vtip, že je na ní vnitřní okruh. To znamená, že vím, že když jsou rozpravy, tak mám tady po hodině pozvaný lidi nejrůznější na schůzky a vlastně celou dobu sedím tady a pracuju. A dobíhám dolů jenom na hlasování nebo na body, které se mě týkají, ke kterým chci vystoupit, ale prostě pokládám za zbytečný tam sedět, a když... sedět, trčet a poslouchat je. To je ta oficiální. Počkej, tak my je vedle sebe. Jo. A jestli jsme se nezašantročili. No, tak proměna, no. Tak tohle je dobrý. Z revolucionáře ke konzervativismu. Cítíš se být lidsky a pracovně úspěšný v uplynulých 19 letech? Ano. A mám pocit, že to tak můžu říct. Já jsem se v okamžiku, když jsem se rozhodl jít do politiky, tak jsem ty věci, bylo to proto, že jsem věci chtěl měnit. Ono to souvisí konec konců i s tou stávkou. Člověk nechtěl jenom koukat a chtěl aktivně věci měnit. Teď tu šanci mám, ale hlavně, ač dělám to, co teďka dělám, a nejsem úplně svobodný, protože mám ty limity, tak se cítím jako svobodný člověk. Uf, a tohle to mi nesebere nikdo. Hmm.
Co bys si prosím tě změnil, kdyby si měl kouzelnou moc, kouzelný proutek mávnutím za 19 let? No tak zase změn by mohlo být asi mnoho, ale myslím si, že se měla zrušit komunistická strana, mělo se prostě úplně jinak jako s touhletou stranou a popřípadě s lidmi, kteří propagovali a propagují dodnes prostě strašlivé myšlenky komunismu, protože tady je jednoznačné, že prostě se páchaly obrovské zla v rámci této ideologie. A ti, kteří dneska vzpomínají na to, jak se měli dobře, že měli práci a že dostávali byty a tak dál, tak prostě zapomínají na to, že i oni mohli být postiženi tím, že prostě by na ně někdo zrovna v tu dobu ukázal prstem a jenom proto, protože by ani netušili, jak se provinili, tak mohli končit v kriminálech a tak to mnozí lidé odnášeli. Já si myslím, že jsme příliš brzo a příliš levně naši důvěru investovali do leckoho, kdo si ji nezasloužil. Jak to myslíš konkrétně? Myslím to... Že jsme nebyli nechci to říct o tebe. Je to jednoduché. Já jsem si v sobě vystavil prostě bianko šek let, kterým politikům, o kterých jsem se domníval, že za tu důvěru stojí. A pro mě obrovským zklamáním bylo to, kam Václavové Klausové a Milošové Zemanové tuto společnost zatáhli. Do nemravných poměrů. A v podstatě my máme přímý a nepřímý důkazy o tom, že nejenom teda personálně a myšlenkově, ale i právně, prostě KSČM rovná se KSČ. A KSČ je zákonem prohlášena za zločinnou organizaci. Jak je možný, že my máme zločinnou organizaci v parlamentu? Tohle mě fakt komentuje dění, nabízí alternativy, tváří se, že je zastáncem. Ale chápeš to, Igor, jako já se nedivím Ransdorfovi, Grebeníčkovi, Falmrovi, Filipovi, Práskačovi, že jo, estebáckýmu, že se smějou. Aby se nesmáli, já bych se taky smál, kdyby byl komunista asi. Ale já se divím sociálním demokratům, že si jim nezvedá žaludek z toho, že tady ty verbeži podávají ruku. Zločincům. Ale hlavně ty ODSci. Prostě já se na mě nezlobějí pravičáci, já jsem taky pravičák, ale prostě to bych musel fakt si tu ruku useknout, nebo hubu uříznout, kdybych si měl tykat s Filipem Falmrem. A to je to, s čím jsem šel do Senátu a proč mě mrzí, že tady končím, protože jsem to nesí dotáhnul do konce. Já jsem šel do Senátu s tím, že buď to bude zákon o protiprávnosti komunismu platit, jakože platí pořád, a nebo tady bude mít KSČM, ale nelze obojí. A já jsem nastoupil před 6 lety a za 6 let se mi to nepodařilo. Normální politika je čím dál tím víc divadlo. Už není o myšlenkách a to je přece všude na světě. Mě to taky strašně rozčiluje. Já tomu způsobem. Nerozumím. Já zkus mi to vysvětlit. Vysvětli mi to. Co to znamená, že to je divadlo? Nikdy vám, damákům a těm těm lidem z těch uměleckých fakult úplně nerozuměl. Ale prostě tady jsou jakoby dvě tváře té politiky. Ty můžeš odvádět nějakou práci v té straně, na těch programových dokumentech, na těch zákonech, na těch jednotlivých těch, kterou ale skoro nikdo nevidí. A kterou skoro nikdo neocení. Tu ocení pár lidí. A to, co prodává tu politiku, je to vystupování na venek. To vystupování v těch médiích. Lidi přece nečtou žádný program. Nikdy nikdo nevolil podle toho, že by přečet program politické strany. Jo. Dokonce si myslím, že ve většině případů ani nevolej úplně podle toho, jako podle těch lidí. Jako volej podle toho, jestli to vystoupení je oslovilo nebo neoslovilo. A tím, jak se čím dál tím víc věcí přináší, jenom v té televizi, jak se i ty noviny stávají driáčtějšíma a driáčtějšíma, prostě o většině věcí, které tady prochází, se v novinách nedočteš, že jo. Dočteš se o šaškárnách, o interpelacích, o blbostech, které nemají žádný reálný dopad.
ty věci, které mají reálný dopad, nevíš, protože ani ty novináři jim nerozumějí a byly by příliš složitý je studovat. Takže je to takový jakoby hrozně povrchní, ale ty lidi podle téhle povrchnosti volí a proto říkám, že to je hodně divadlo, bohužel. V České republice se poměrně rychle strany proměnily ve firmy. Ve firmy, které jasně generují zisk, a to za jasně daných okolností. A je to velmi čitelné, samozřejmě je to velmi čitelné a srozumitelné každému a tím pádem dopředu je udělaný předvýběr lidí, kteří jsou vhodní a zmocnění stoupat politicky kariérně nahoru. Bohužel tady se ukázalo, že politika, protože je v ní stále víc peněz, než normálně má být, jsou v ní privatizační peníze a jsou v ní strukturální evropské peníze. A to nadmnožství peněz, který se v české politice pohybuje, je přesně to lákadlo pro lidi, kteří by si asi neuměli až ty peníze vydělat nikde jinde. Takže tam časy, kdy se dalo na začátku 90. let vystoupit a otočit sněmovnu svým vystoupením, dávno pryč. To se mi nepodařilo už hodně dlouho. Jako jo. To prostě je všechno rozdaný předem. Stručně, 6 let v Senátu mi dalo poznat, že ta situace je ještě daleko horší, než jsme ji viděli jakoby zvenčí. Což jako je taky poznání. No. Jako nejhorší je to, že z toho jakoby není východiska. A není? Proč není? Jako je. Není lidský potenciál? Není kvalita lidská? Ne, absolutně scházejí elity tady tomu národu. Tohle je národ bez elit, to je proto se podařilo bolševikům, ale bohužel i těm postbolševikům po roce 89. Proč ty chytrý nevydržej? Protože máš spoustu věcí, které tě baví mnohem víc. Protože zjistíš, že nakonec ta oběť za to nestojí. A to je moje většiná debata se Schwarzenbergem, když ten Vláďa Mlynář mu pořád říkal, proč to nejde. A ten Karel mu říká, Vláďo, až to budeš chtít tolik jako ten Václav Klaus, tak to bude takhle fungovat. To je hezký. A my jsme komplikovaný lidi, nás baví miliarda věcí. Jako já si dovedu představit, že budu měsíc sedět opravdu v té Indii. A nemusím jako mi zvonit ten telefon, nepotřebuju, abych byla důležitá, budu tam úplně spokojená. Ještě ženský to mají jednodušší, že jo, v tom, že my se prostě můžeme rozhodnout, že nás namotivují ty děti. A já prostě jsem si říkala, já nebudu obětovat dalších 5 let toho Krištofova života, než on vyroste, kdy ho neuvidím. Co to je? Právě v tom zlhostejnění a v permanentním přesvědčování, že to vlastně nemá cenu. Já se vůbec nedivím lidem, že po tolika hořkých pilulkách, které vlastně od listopadu 89 museli spolknout, už nikdo naději v politicích nehledá. Kde by se tam měla vzít, kde je tam ta myšlenka, která by vůbec měla představovat nějakou naději anebo nabídku ke spolupráci, já ji neznám. Byla jsi v polistopadovém životě pracovně a lidsky úspěšná? Tak já mám pocit, že ano. Splnila jsem si spoustu přání. Mám takovou kamarádku, ze kterou jsme studovali na vysoké škole, která pracuje ve vysokých řídících funkcích, ve velkých IT firmách nadnárodních a s tou se vždycky tak jednou za 6 týdnů sejdeme a ona vždycky říká, to jsme si ale nemysleli, že budeme takhle hezky žít a že tohle všechno uvidíme. A je pravda, že když jsme v těch 80. letech studovali na vysoké škole, tak jsme si určitě neuměli představit, že nám bude jedno, jestli pracujeme v Londýně, v Mnichově nebo v New Yorku, že určitě nebudeme tak snadno cestovat, že budeme mít takovéhle možnosti se jednak realizovat a samozřejmě i vydělávat peníze. Kdybych měl kouzelnou moc, tak já myslím, že základem by bylo školství. By byla výuka, by bylo prostě změna, ale opravdu kouzelnou mocí, změna všech učebnic, změna všeho myšlení, abychom se z toho socialismu dokázali dostat jakoby skokově. Vysvětlíme to. Nepodařilo. Ty se domníváš, že jakési zbytky marxistického myšlení a výkladu dějin a společenských událostí tam pořád jsou? Jako vysvětlíme to, prosím tě. Marxistické myšlení, marxistický pohled na dějiny je přítomný v celé Evropě. A já bych řekl, že tak v polovině Spojených států. Jo. U nás je to ještě silnější, protože se tady ani ty druhý přístupy nikdy nesměli vůbec vykládat. Ty lidi je vůbec neznají. Jo. Takže prostě celá třeba představa, že
dějiny jsou dějinami třídních bojů. Já ji pokládám za naprosto zločinu, ale všichni nadále na těch školách učí, všichni jsou v ní takhle naučení. No, zklamání souvisí asi s tím, jak se zachovali lidé, protože se uzavřeli do sebe a jsou téměř tam, kde byli prostě do toho listopadu. Zase objevují svoje chaty a chalupy a veřejně se nechtějí k ničemu vyjadřovat. Berou to tak, že to nemá žádný smysl, žádný význam. No a v podstatě nechávají vládnout ty, kteří vládnout chtějí a veřejná kontrola příliš moc tady neexistuje. My jsme skočili jakoby rovnou do té konzumní společnosti toho západu. Ačkoliv třeba já jsem s tomu vždycky hrozně smála, když mi novináři ze západu v těch 80. letech, když se sem někdo dostal, mi říkal, no počkejte, až to jednou spadne, tak všichni budou chtít akorát si koupit auto a prostě bejt na zahrádce, na domečku a jet jako do Španělska na dovolenou. A já jsem říkala, tak to ne, jako to vůbec neznáte Čechy, to my jsme strašně kulturní národ a nás zajímají jako trošku jiné věci. A samozřejmě jako je to tam. Ale ten konzum je tam hodně a ten tlak na ten osobní úspěch, na ten výkon je tam strašně, strašně moc a proto je to tak těžký pro mladý lidi dneska. Mirku, je v téhle kanceláři kus tvého života? Jsou tady stovky nebo tisíce hodin práce? Tamhle na tom počítači, tamhle na té klávesnici? No, to už se hodněkrát změnila, ale je to tady v těch zdech. Je opravdu podstatná část mého života, jak jsme se bavili, co komu to přineslo ta revoluce, tak mi to přineslo tohleto, že můžu dělat nezávislou vědu, nezávislou historii, prostě bez politického dohledu. A že jsem volný a můžu vlastně dělat to, co jsem chtěla dělat, ale asi jsem to ani tenkrát netušil, já jsem nevěděl, že chci být historik. Vlastně možná největší zklamání pochází z toho, že jsem si myslel, že jakoby i my všichni tady budeme lepší. Ale to je samozřejmě nesmysl, protože ten konec toho starého režimu a budování nějakého nového systému mění pravidla, mění podmínky, mění okolnosti, ale nemění lidi, kteří tady žijou, nebo nás všechny. Takže já nemám žádný velký zklamání za těch 19 let v podstatě. Tak si myslím, že bychom se neměli vzdávat těch ideálů. Jo. Možná iluzí, ano. I když iluze taky občas pomáhá člověku. Ale neměli bychom se nechat otrávit. Je jich tady strašně moc, ale neméně tolik je slušných lidí, kteří se tím, v čem žijeme, neustále trápí a jsou zraňovaný. Takže nevěřme tomu, že jich je víc než nás, jakoby těch kteří jsou slušní nebo se snaží jako nestratit. Akorát nejsou vidět. Nejsou vidět, no. Nejsou vidět, nemají tu moc, nebo si myslí, že nemají tu moc a tak. Máš ráda tuhle zemi? Určitě ji mám moc ráda. Myslím si, že to je jedno z nejlepších míst pro život, protože je taková poklidně středoevropská, nejsou tady ani žádná zemětřesení. Kromě toho jsem se tady narodila, samozřejmě ta historie té země je mi blízká. Je tady trochu otrava v té střední Evropě, ale mám rád tuhle zemi. Otrava čím? Botulismem? Ne, je tu nuda trošku, všechno je v pořádku, všechno v zásadě funguje. Není potřeba vyvíjet žádnou zvláštní aktivitu, prostě život nějak jde, je to pořád systém, který se o všechny dost stará. Je to prostě pro mě málo napínavý a málo náročný. Takže to je taková Barma. Proto mám samozřejmě radost, když čas od času. Afghánistán. Stává se mi to poměrně málo, protože musím především dělat ty správní věci v člověku v tísni, ale taková Barma nebo Afghánistán je prostě zajímavější na práci samozřejmě. Já bych chtěl jenom žít v téhle zemi za nějakých normálních podmínek, kde měl takový ty světlejší okamžik. Přiznám se, už jsem trochu za svých 40 kolik, 6 let unavený z těch straček. Jo, ale byly generace, které na tom byly daleko hůř samozřejmě, takže já si nefňukám, nestejskám. Mám rád hodně tuhle zemi, je to krásná země. Je krásná i v tom, že tady je obrovský kus práce před náma, takže je to pro dobrodružné povahy tady ta země a fakt se tady dá dokázat hodně moc, asi když to člověk nevzdá.
No, zemi mám rád, určitě, zemi mám rád, ale nemůžu říct, že bych měl až tak rád ten národ. Prostě mě se vlastnosti tohoto národa nelíbí. Souvisí to prostě s tím, co už jsem tady různě říkal, abych to neopakoval, že, ale jako kéž by ten národ byl takový, jaké jsou národy jiné, s kterými jsem se setkal, a to bych potom byl asi hodně spokojený člověk. Však pak nebyl by to potom národ český, ba byl by to národ jiný. Ano, možná, že by to byl národ trochu jiný, no, ale já bych ho klidně takhle vyměnil, to by mě nevadilo. Pletu se nebo ne, že z těch slov je trochu cítit hořkost nebo smutek? Tak hořkost a smutek určitě, pesimismus určitě. Já mám dneska problém předstoupit před lidi a tvářit se, že všechno je v nejlepším pořádku, protože prostě vidím, že zdaleka ne. Pro mě ty dvě litery ČR nebo Česká republika jako taková obsahuje kompletní škálu emocí. Mám dojem, že poslední dobou vícekrát hrozím pěstí směrem teda k téhle zemi, ale mám i teda stavy, kdy jsem opravdový vlastenec a kdy mě dojímá. Mě dneska napadlo, že jsme jediná země, která se ve své národní hymně ptá, kde je. No. Která se hledá i v národní hymně. My tady nemáme vládu, kterou si zasloužíme. My tady máme vládu a vlády, které si nezasloužíme. A já tady chci mít lepší vládu. A chci, aby se nám tady dobře žilo. No a ta tečka? To je ta tečka. Stop. Děkuju moc.